Dobrý den, dovolte mi stručně vám představit e-box pro projektové řízení. Při přihlášení můžete zaškrtnout Zůstaň přihlášen, takže při dalším přístupu do portálu již po vás nebudou vyžadovány přihlašovací údaje. Můžete také přejít na www.stránky o e-boxu, kde se dozvíte více informací o tomto systému. Přihlašovat se můžete jak přes standardní protokol HTTP, tak také přes zabezpečený protokol HTTPS, který ochrání vaši komunikaci před možným odposlechnutím. V horní části je stále přístupné grafické menu s možností zobrazení uživatelského profilu, administrace či hlavní obrazovky. Zároveň zde najdete tlačítko pro odhlášení ze systému. Vyhledávání dokumentů je přístupné z jakékoliv obrazovky e-boxu a prohledá všechny dokumenty, ke kterým máte přístup přes všechny projekty. Automatická nápověda doplněná o grafické znázornění typu dokumentu usnadní zadání hledaného dokumentu. V případě potřeby komunikace s kolegou, který je právě online, můžete využít online komunikace a upřesnit si tak například podrobnosti k zadanému úkolu či domluvit termín schůzky. Vlevo nahoře naleznete ikonu online nápovědy, která vám pomůže v případě, že nevíte kudy dál. Orientace v online nápovědi je jednoduchá a odpovídá členění v e-boxu. Navíc obsahuje pohled podle klíčových slov a fulltextové vyhledávání. Hlavní obrazovka obsahuje veškeré informace potřebné pro aktuálně přihlášeného uživatele. Najde zde své projekty, úkoly, kalendář a zprávy. Veškeré informace jsou zobrazené v přehledné formě s možností přímo s nimi pracovat či zobrazovat o nich podrobné informace. Přes hypertextové odkazy je možné přejít přímo na daný dokument. Obrazovka projektu obsahuje veškeré informace o daném projektu. Najdete zde panel Milníky, skupiny úkolů, zprávy, soubory, uživatelé a časová hlášení. Na prvním panelu vidíte opět kalendář, nicméně v tuto chvíli vztažený k danému projektu. Ať už jste řadový uživatel nebo vedoucí projektu, systém vám poskytuje snadný a rychlý přístup k důležitým datům. Veškerá data týkající se uživatele najdete na jeho kartě, pokud máte potřebná oprávnění. Vidíte zde informace o uživateli, jeho aktivní projekty, rozpracované úkoly a výpis časových hlášení. Uživatel má navíc na hlavní obrazovce i svůj kalendář,
a zprávy. Projektový manažer má na druhou stranu přístup k časovým hlášením, může sledovat aktivitu na projektu, či rozpracovanost úkolů, a veškerá tato data si může také exportovat do různých formátů pro další práci. Ať již vytváříte úkol, zprávu, či soubor, formuláře jsou maximálně jednoduché a nezatěžují uživatele nepotřebnými informacemi. Důležité u projektu je především udržet veškeré informace pohromadě. V projektu tak můžete ukládat i soubory z vašeho souborového systému, řadit je do složek a podsložek, opatřovat je komentáři či značkami. Celé složky lze navíc exportovat ve formátu zip na svůj disk a pracovat tak offline i bez připojení k systému. Můžete také posílat zprávy, které nahrazují e-mail a které pomáhají udržet komunikaci vázající se k projektu v tomto projektu. Na nový soubor, zprávu, projekt či úkol můžete zaslat upozornění do e-mailové schránky uživatelů, kterých se tento týká, a ti tak mohou přímo z pošty přejít na tuto položku a zobrazit si k ní více informací. Každý uživatel má v projektu svou roli a na jejím základě i práva k tomu, co je možné v projektu dělat. Při výměně člena projektového týmu tak stačí novému členu dát stejnou roli, aby měl stejná práva a přístupy k dokumentům jako jeho předchůdce. Pokud vám nevyhovuje zobrazení dat v pohledech, můžete si u většiny pohledů sloupečky přetřídit kliknutím na jejich záhlaví. Orientaci v systému ulehčují barevná značení jednotlivých modulů a ikony, které je reprezentují. V systému je možné se orientovat i pomocí klávesových zkratek, které vás rychle dovedou na požadované místo v systému. Jejich seznam naleznete v nápovědě. eBox není uzavřeným systémem a s okolním světem komunikuje pomocí různých protokolů. Pomocí elektronické pošty dovoluje posílat upozornění na většinu aktivit v systému, včetně přímých odkazů na ně, umožňuje čtení zpráv a úkolů v čtečce RSS. Export dat lze provádět do PDF či XLS formátů a kontakty či úkoly můžete exportovat do osobních diářů přes standardní protokoly iCall či vCard.